Tak dobrý večer, já bych tady mnohokrát vás, abych vás tady ráda přivítala za celý náš tým. A tahle přednáška bude pod zaštitou Vysoké školy ekonomické a v rámci týdne podnikání. Já bych tady moc ráda chtěla přivítat Daniela Přetinského a moc krát děkuju, že souhlasil s toho přednáškou. Během přednášky tady bude na plátně promítaný slajdu, kde budete muset hlasovat, napsat nějakou otázku a hlasovat pro to nejlepší, aby jsme se vyhnuli různým zmatkům. A teď už nebudu zdržovat a přeju, abyste si užili přednášku a hezký večer. Komentáře, respektive tedy ten první je vlastně pátý, protože jsem si nechal rozšířit kvalitelní místo a rozšíření zúžili, takže v podstatě, abych mohl být, tak jsem se právě uvolnil. A první věcnější poznámka je, že já jsem to účast na tomto fóru nevymyslel a cítím se za ní pouze částečně odpovědný, přemluvili mě vaše spoludečky a moje kolegyně. Jsem šťastná a Katka Nostilová, takže pokud budete nespokojení, kritizujte je. Druhá poznámka je kontextová, je principiální. Já se budu snažit, respektive budu vám říkat některé komentáře, o kterých si myslím, že jsou. Pokusím se vám udělit pár let do života,
z hlediska takového přístupu ke škole v obě profese a k tomu, jak se může vyvíjet. Doufám, že nebudou úplně stupidní. A pak rozumím ještě několik poznámek, které se týkají oblasti investice a testování, které budou něco techničtější. Pokud vás může dělat příliš technické, tak mi řekněte. Doufám, že toto všechno bude trvat tak maximálně 30 minut. A pak jsem připraven odpovídat na zásadě jakékoliv vaše dotazy, včetně toho, proč jsem prodal do týrku skalárka. První poznámka zní možná málo srozumitelně, možná trošku pravdivě, ale vychází z mého kontaktu s některými studenty, respektive čerstvými absolventy do ŠE, a zní tak, že touha po úspěchu sama o sobě nevede k úspěchu. Je to poměrně podstatné, protože jsem zjistil, že minimálně někteří vaši spolužáci, v principu něco starší spolužáci, v některých případech měli velmi silnou touhu uspět. A ta touha uspět byla tou primární emocí, kterou jsem z nich cítil. Touha uspět je potřebná, respektive je potřebná touha dokazovat věci, věci, které jsou, které vás někam posouvají. A bez toho se nesporně úspěch dostaví pouze náhodou nebo pouze specifických osobností. Dustin Hoffman by dokázal uspět a dokázal uspět ve hře z pokr ve filmu Rainman, když byl autista a toho uspět neměl. Ale standardní osobnost se projevuje tak. Je to jaký volný příměr, ale ono, tyto osoby můžete vidět jako úspěšné účastníky některých business procesů, ale standardní úspěšný businessman má samozřejmě, nebo podnikatel, nebo někdo, kdo pracuje úspěšně v oblasti biznesu, má touhu úspěch, ale není to to, co ho k tomu úspěchu dovede. Úspěchu vás dovede skutečný a autentický zájem o věci a o obor. Co přesně tím oborem je paradoxně o něco méně důležité. To znamená, pokud k nám přijdete a my uvidíme, že se vysloveně zaměřujete na oblast makroekonomie a střední silný, budeme rádi. Pokud uvidíme, že když tady nebudete, jste vynikající právník, budeme rádi. Pokud zjistíte, že vás zajímají telekomunikace a rozumíte technickým parametrům šíření se vln v optických kabelech, tak to si oceníme. Ale podstatné je se snažit pronikat do věcí a rozumět, čím univerzálnější je tato touha a autentický zájem, tím lepší je ten výsledný produkt, tedy konkrétní člověk. Nejlepší z mých kolegů jsou lidé, kteří se snaží v zásadě chápat maximum věcí, které se kolem nich děje a snaží se do nich pronikat. A snaží se do nich pronikat, protože to má autentický zájem. Tento přístup věcem vás může dovést do situace, kdy uspějete. A touha samotná vás udělá ambiciozní, ovšem bohužel stále prázdnou nádobu. Je to možná lepší než ambiciozní prázdná nádoba, ale užitku to není. Druhá věc, která, a pozor, mé poznámky jsou nesouvisející. Takže druhá nesouvisející poznámka s tou prvou je potřeba rozlišit mezi knowledge a skill. A mezi znalostí a dovedností nebo schopností. Je to relativně podstatné si uvědomit, co kdo z vás vlastně buduje, na čem pracuje. A je potřeba to uvědomit v kontextu budoucí profese. Profese, respektive studia, která jsou založená a zaměřená na knowledge, v zásadě vedou téměř okamžité možnosti uplatnění. Typickým příkladem u vás jsou daně, účetnictví, konec konců zmíněné oceňování majetku, tam profesora Maříka. To jsou obory, kdy ve chvíli, kdy ukončíte studia a budete studovat kvalitně a s nasazením, tak máte de facto okamžitou možnost uplatnění. My vás umíme přijmout, protože víme, že máte konkrétní znalost, kterou umíte okamžitě aplikovat. Samozřejmě může následovat nějaká potřeba procesu získávání praktické zkušenosti a konfrontace té teoretické znalosti v praxi, ale se používají okamžitě. Ve chvíli, kdy vaše studia jsou zaměřená více na skills, anebo jsou v oboru, který vlastně spočívá v uplatňování primárně nějakých skills,
což je typický management, tak zkrátka potřebujete svou kariéru plánovat trošku jiným způsobem a potřebujete delší čas na to, abyste se dostali do stavu, kdy jste v tom, co jste studovali, použitelný. Je to logické, protože zkrátka se teorií jako takovou nedají naučit, dá se použít nějaký základ, ale potřebujete si to pak dát příbit v procesu praxe. Je to poměrně důležité pro to, abyste si správně formovali očekávání od toho, co a kdy můžete dosáhnout. Pro nás je samozřejmě relativně nejideálnější kombinace, když přichází potenciální kandidát na práci u nás a má nějakou knowledge a současně vidíme, že má i skills. To nám umožňuje ho v zásadě okamžitě zapojit a potom podle toho, jaké jsou jeho schopnosti a dovednosti, se snažit to dál rozvíjet. Třetí poznámka, která nevím, jestli je aktuální ještě dnes, ale byla velmi aktuální v době, kdy já jsem studoval nejméně ještě 10 let poté, se týká volby, kterou provádělo poměrně hodně studentů ve ŠE, a kdy zvažovali, jestli se mají věnovat vlastnímu podnikání, nebo jestli mají se nechat někde zaměstnat a jít tou cestou vstoupení do nějaké struktury v klasickém zaměstnanském postavení a dosažení nějakého cíle tímto druhým směrem. V zásadě myslím, že na to mám názor a nevím, jestli to je ještě téma, které dnes řešíme, nebo řešíte, pardon. A ten názor je v zásadě takový, že z jednoho případu, kdy máte nějakou významnou inovaci, a inovace nemusí být patentové, myšlená inovace, ale zkrátka nové řešení. Nový přístup, chcete vymyslet Twitter, chcete vymyslet, máte nový projekt vlastně na technologii, kterému naprosto věříte, tak pokud nemáte skutečně inovativní přístup, tak v zásadě velmi pravděpodobně vlastním podnikáním dospějete do úrovně menšího nebo středního podniku. Paradoxně, to všem může vést poměrně slušné kvalitě života, protože jste relativně brzo svým plánem, relativně brzo můžete mít více volného času, ale pravděpodobně, že tímto postupem dosáhnete toho velkého úspěchu z výhradou inovace je poměrně málo. Pokud se necháte zaměstnat někde, tak se samozřejmě musíte zaměstnat, nebo měli byste se nechat zaměstnat ve struktuře, která vás jednak odborně posouvá a jednak nemáte možnost dosáhnout výsledku, o který stojí. Z tohoto pohledu je třeba říct, že v České republice jsou poměrně zajímavé podmínky, protože tady existuje relativně velký počet velmi aktivních a relativně sofistikovaných vlastníků kapitálu, ke kterým, když se přiblížíte, tak máte možnost získat relativně velmi brzo až neadekvátní pozice. Poněkud hloubý příklad nás jako EPH, tak tím, že fungujeme pořád ještě jako na té vrcholové úrovni relativně malý tým, pokud nám nastoupí absolvent nebo čerstvý absolvent, mám možnost v relativně krátké době dosáhnout pracovního uplatnění, které je poměrně překvapivé. Takže pokud uvedu třeba dva, tři příklady, jeden z kolegů je členem představenstva a finančním ředitelem. Musíte vstát? Nechci poznám moc. Tak pokud vezmu příklad, jeden náš kolega je členem představenstva společnosti Eustream, která je největším evropským tranzitorem zemního plynu. Je člen nejvyššího vedení, podílí se na vyjednávání klíčových věcí na úrovni Bruselu, je členem boardu ENSOC, což je Združení evropských společností soustav, podílí se na vyjednávání s Gazpromem a je 28 let. Jiný kolega je de facto vede ve stejném věku transakci o akvizici slovenských elektrární, respektive vede 80% a bude následně členem představenstva a členem managementu této struktury. Jiný kolega v velmi podobném věku vede analytický tým EPH a vyjednává
respektive ve devaluace aktuálním kumulovaném objemu možná 4 miliardy euro. A dosáhli tohoto ve věku mezi 27, respektive pouze 26 a 30 lety. Je to proto, že nastoupili do struktury, když se dostali do relativně velké blízkosti centra rozhodování, to znamená toho nejdušího týmu ETH, kterým pracujeme jako tým, když to tak nikdy nevypadá. A tam měli možnost zaujmout, měli možnost přesvědčit o svých kvalitách a tím pádem získali možnost udělat velmi rychle kariéru, která se nedá vlastní cestou dosáhnout, a která se nedá dosáhnout dokonce ani zaměstnáním ve velké korporátní struktuře. To byla další moje poznámka, kterou jsem konzumoval pro předchozí poznámkou, a to je otázka, že skutečně pokud volíte místo svého působení, je dobré si říct, co očekáváte. A pokud potřebujete doformovat, tak existují typické struktury a velká čtyřka, které jsou pro tento proces vybaveny standardním postupem. Pokud máte pocit, že něco víte a věříte si, můžete zkusit volbu typu EPH, typu Penta, typu PPF, typu Ma Capitale Pišmejce. A ve chvíli, kdy zaujmete, tak vaše kariéra bude mnohem rychlejší a bude zajímavější v tom smyslu, že nebudete dělat klientský biznis. Což je vždycky vedle omezující, já jsem začínal pak doukat, takže vím, o čem mluvím. Ale budete součástí rozhodování, nebudete velmi blízko rozhodovacích procesů. Celkově, pokud nastupujete do nějaké struktury, je důležité si uvědomit, jestli budete blízko toho, jak ta struktura rozhoduje, jestli budete mít možnost rozhodování té struktury ovlivňovat a jestli budete aspoň rozumět. V celé řadě velkých společností, bohužel, dokonce ani střední úroveň řízení nerozumí tomu, jakým způsobem se skutečně přijímají rozhodnutí na úrovni vedení té firmy. Protože prostě nerozumí tomu procesu formy vůle, jsou od něj učili daleko, ale to myslou učili žalobníci. Což je mimo jeden ze základních důvodů, proč ETH mohlo z této oblasti nebyt. Mimo jiné, taková zajímavá technická poznámka, kterou ovšem nechci říct víc než to, než přesně řeknu, že když jsem se zabýval tím, proč existuje taková nestabilnost ve světě odměňování, tak jsem zjistil, že existuje velmi vysoká závislost mezi vzdáleností od vlastníka kapitálu a principem odměňování. Nejlepší hedžoví manažeři, kteří spravují a mají přímý kontakt s vlastníkem kapitálu, dokázali dosáhnout odměny ve výši 1 nebo 2 miliard dolarů ročně, zatímco nejlepší manažeři pobírají 20 nebo 30 milionů, protože vám garantuju, že uřídit 40 tisíc sousad, respektive 40 tisíc zaměstnanců ve struktuře, která se pohybuje na vysoce kompetitivním trhu, není méně jednoduchý úkol, než pracovat jako portfolio manažer hedžového fondu. Nicméně vzdálenost od kapitálu je kritickým faktorem způsobu a výše odměňování. To je jenom technická poznámka, protože, jak jsem říkal, ani kariéra není vše na to špatný. Další moje poznámka, teď už nesouvisející s radami do života, nebo respektive pouze velmi volně, tak se týká faktorů úspěchu. Já jsem přemýšlel, co jsou nejpodstatnější vlastnosti nebo rysy struktury anebo lídra, které určují, jestli úspěch nebo neúspěch. Samozřejmě, když si dáte tento úkol, tak jste z definice silně nepřesný, protože ta simplifikace, kterou Praha předvedu, je příliš velká na to, než aby mohla zachovat plnou přesnost. Nicméně přesto říkám, že mám pocit, že klíčové jsou tři faktory. Musíte mít správně stanovenou strategii, to je samozřejmě analytický nebo intelektuální proces. Jinými slovy, musíte být chytří a musíte věcem přiměřeně rozumět a snažit se pronikat do podstaty těch rozhodnutí. Druhá věc je... Tomu se vrátím já. Takže první prvek je strategie. Druhý prvek je schopnost sestavit
a udržet, koordinovat tým, ve kterém pracujete. Že tato schopnost umí nahradit drtivou většinu ostatních nedostatků. A třetí schopnost je bohužel schopnost nasazení a úsilí, zejména v období, kdy se to vyžaduje. Protože o úspěchu a neúspěchu v kritických situacích velmi často rozhoduje to, jestli zkrátka uděláte maximum možného. A bohužel je to tak, že většinou, když děláte velkou akvizici, tak zjistíte, že vás to stojí noc nespaní, někdy jednu, někdy víc. Nejdůležitější transakci v naší historii pravděpodobně jsme vyjednávali dokonce, takže jsme dojednali 6 hodin ráno pod celodenním a celonočním jednáním o Londýně. A vy ve chvíli, kdy nechcete být u toho a nemáte tam ani svoje alter ego a týmové, pokud takové vůbec máte, tak velmi pravděpodobně výsledky nedosáhnete. Zkrátka musíte být u toho a musíte být na nasazení. Mimo jiné, pokud jsem zmínil slovo tým, tak bych chtěl využít této příležitosti a provést celkem jednoznačnou deklaraci toho, že ačkoliv RTH částečně působí jako one man show, tak my pracujeme v týmově. A já žiju stejný život, jako žije mých dalších asi 8 kolegů, 10, které považuji současně za jedny ze svých nejbližších přátel. Žijeme stejný život a máme mezi sebe rozdílné úkoly. Tedy téměř stejný život. Já jsem to něco rozmařil větší než oni. Ale není to velký rozdíl vás už. Závěr této mé dávám konfrontaci s některými otázkami zoufale. Mě to nezhoduje. Tohoto mého zoufale nutného expoze se týká investičního rozhodování, což pravděpodobně pro většinu z vás bude příliš technické. A v nás se zeptám, je tady někdo, kdo se skutečně věnuje investicím, investicím investičního rozhodování nebo studuje oceňování majetku. Výborně, mluvím pro vás. Je to totiž strašně důležité. A absence uznání těchto principů vede většinou k velkým chybám. Jenom pokud se budu držet evropské elektroenergetiky, tak v oblasti výroby elektrické energie budou pravděpodobně v posledních 10 letech téměř bych řekl z pohledu společnosti, které realizovaly investice, ne z pohledu společnosti, která následně tyto investice využívá, ale z pohledu investorů bylo zbytečně proinvestováno, možná 100 miliard euro, možná více, do obnovy zdrojů na výrobu elektrické energie, které byly realizovány ve většině případů naprosto nesmyslně. Je to proto, že bohužel velká část analytiků nechápe vlastní proces investičního rozhodování a bohužel ani ve velké části korporací neprobíhá ten proces, jak by měl probíhat. Investiční, ve chvíli, kdy se snažíte rozhodovat investici a prosáváte analýzu, tak vaším cílem je s využitím matematických nástrojů popsat maximum možných scénářů, které mohou reálně stát. To se na druhou stranu vymýšlete smysly, musí to být věci, které jsou vnitřně koherentní a má smysl presit scénáře, které jsou rozporné nebo v praxi nemožné. A vy se snažíte popsat maximální počet praktických scénářů a snažíte se vyjádřit a sledovat, jaké ty různé vývoje světa budou mít dopad na váš investiční případ. A pak se díváte, jak funguje ten investiční případ a jaký to má dopad na celé vašeho portfolia. Ve chvíli, kdy získáte pocit, že vidíte pravdu a že jste pochopili, že svět půjde nějakým směrem, tak s výhradou případu, kdy proto máte matematický nebo fyzikální důkaz, což my si zrovna myslíme, že některý případ máme, ale s výhradou tohoto případu musíte opustit svou pozici a přestat se jí věnovat. Analytik nemůže mít pocit, že mu je jasné, co se stane, že mu je jasné, jaká bude cena ropy, že mu je jasné, jaká bude struktura Power Generation za 10 let, že mu je jasné, jaká bude politika Evropské komise v oblasti například emisí a podobně. Takže podstatné je, že vaším základním východiskem musí být, že nevíte, co se stane,
snažíte se popsat různé scénáře a ty samozřejmě pak popisujete prostřednictvím modelu a sledujete dopady. Samozřejmě. Při vlastním investičním rozhodování není podstatné jenom to, jaký bude konkrétní výnos té dané investice. A vy se díváte na celkový efekt té investice na vaše podnikání, eventuálně na váš život. Takže musíte měřit v relativních hodnotách a musíte se dívat na celkový dopad. Není to technická disciplína, kdy se snažíte s naprostým nadšením dosáhnout hodnocení equity na úrovni 30%, ve chvíli to například na velmi malé částce a bude vám to komplikovat dosažení mnohem větších ambicí. Je to proto, že tyto banality říkám proto, že bohužel bývá obvyklé, že se děje opak, že to rozhodování tenduje k velmi technickým závěrům. Druhá poznámka je, že pokud někdy počítáte cost of equity, tak výhradou případu, když se budete živit jako equity analytik, tak je to zbytečná činnost, protože o tom, jaké jsou vaše náklady equity, musíte rozhodnout vy sami, musíte rozhodnout investor a dokonce z mého pohledu musí rozhodnout o různých cost of equity pro různé scénáře vývoje konkrétního investičního případu. Ve chvíli, kdy předpokládám v dané projekci, kde je z mnoha konzervativní vývoj z pohledu realizované, respektive z pohledu toho aktiva, o které se zajímám, tak logicky mohu použít nižší cost of equity, protože mám velmi defenzivní scénář. Ve chvíli, kdy mám velmi agresivní valuaci a počítám s růstovým scénářem, je na místě přechránit vyšší cost of equity. Poslední zcela technická poznámka, kdy mám pocit, že se tím kontextuálně proto končím, se týká mého světonázoru, že rozdíly, které jsou používány ve valuacích, ať už pro equity na veřejných trzích, nebo ve valuacích individuálních transakcí, v požadovaném výnosu, to znamená v požadovaném IR, výnosu na investici, tak zdaleka nepostihují naprosto odlišný charakter jednotlivých činností. Podnikání v oblasti bankovnictví je dramaticky rizikovější než podnikání v oblasti klasického retailu, které je významně rizikovější, a myslím konzervativní retailu, které je rizikovější než utility business. Kdybych chtěl vzít extrémní příklad, a skutečně extrémní, tak já bych dnes nebyl ochoten vsadit na to, že tady společnost Apple bude za 10 nebo 15 let ve stejné síle, jako je dnes. Stejně jako kdysi největší světová firma US Steel, vyhraná JP Morganem, poté se koupil za tehdy neuvěřitelný 400 milionů dolarů Carnegie Steel od Carnegieho, jedna z firma, která je menší než RPH. Je to proto, že se pohybuje na trhu, který je plný inovací a přes obrovskou sílu své značky nemá zajištěno, že bude proces inovace následovat a stíhat. Stejně jako to neměla doručena Nokia, která na konci 90. let vypadala jako naprosto neporazitelný líder v oblasti mobilní komunikace. A dnes je buď restrukturalizace nebo dokonce to přišla svůj bankrotu. Naopak bych si vsadil, že pokud nedojde v České republice ke znárodnění, tak společnost Pražská energetika přežije i válečné konflikty a bude spokojně distribuovat elektřinu na území hlavního města Prahy ještě za 50 let. Takže z mého subjektivního pohledu je rizikový profil investice do pražské energetiky mnohem bezpečnější než investice do akcí či nějakého. Touto křížem pražskou energetiku nevlastníme, už nechváme vlastníme. Touto poněkud spornou poznámku končím moje jednostranné expoze a jsem připraven se vydat na vaše dotazy. Kterým začneme? Jirkou Skalátem? Petro, musíš asi řídit. Nebudeme postupně řeknout. Jak vám odpovídám? Jo, takže
ty nahoře jsou ty, kde se ty mají největší podporu, takže na to budou více odpovědět. Rozumím. Výborně. Před zájmem Andreje Babiše je typická otázka, kterou si představujete na takovémto fóru. Odpovědu není pravdivě. Naději, že to je jedný příliš novinář. To je prostě to byla pravda, bohužel. Je to tak, že ve chvíli, kdy Andrej Babiš vstupoval do politiky, tak já jsem to považoval za absolutně nešťastný krok. A považoval jsem za nešťastné, že vlastně tak významný aktivist vstupuje na politickou scénu. Osobně se ale domnívám, že ve volbách, které proběhly, se hrá vlastně dobrou roli a že úspěch Ana a Andreje Babiše zamezil rozniku koalice scénářů, které by byly pro Českou republiku nesrovnatelně horší. A že vláda ČSSD, ANO a KDU-ČSL je vládou, která možná nedělá vše, co by bylo třeba, ale zároveň toho zatím relativně velmi málo kazí. A já bych to označil minimálně v pohledu podnikání, myslím si, že i z pohledu života občanů České republiky za vládu, která je vlastně dobrá. Přestože samozřejmě ten kolorit, který říká kolem, je v něčem překvapující a já dokonce lituju české opozice, protože vládní koalice v České republice pravděpodobně nekalkulem, ale přirozeným vývojem dosáhla něčeho, co je nesmírně těžké. Vládne jako koalice, ale současně sobě sama opozicí. Ten implicitní to napětí mezi ANEM a ČSSD zejména je natolik autentické, že v zásadě vytváří dojem opozice kde voličí a vláda proto jako celek udržuje relativně vysoké volební preference. Je to v podstatě geniální model, který odebírá jakýkoliv prostor opozici, respektive ho výrazně zmenšuje. Nemyslím si, že to je záměr, ale funkční je to mimořádný. Máme tu. My ho nemáme, kde je říkat nebudu. Ten vzduchu filmu, který vyšší píše vám, než mě, nebudu říkat jméno toho, které nesmí být vysloveno. Tak samozřejmě se vrátí po sezóně. Kolik máš týden? Ne, pardon. Jak se prostě ve škole? Ve škole jsem měl dobré zámky vždycky na konci té školy, když jsem tak někam dál dostával, ale jsem neměl nikdy trojky, měl jsem vždycky nějaký měsíc jedniček a dvojek, ale vždycky v závěru jsem chodil na standardní základní přímělky, kde jsme chodili pro vás tady, takže v sedmé, na konci sedmé třídy poletil jsem třídy, na konci osmé třídy jsem měl jedničky, jeden doufalou dlouhou dostat se v roce 1989 na gymnázium a neskončit na učebním oboru například pekař s maturitou. A velmi podobný, i když pekaři nemám první vztahy, a velmi podobný vývoj byl i na gymnáziu, kde jsem zase ze třetím a čtvrtém ročníku měl tuším samé jedničky. Na vysoké škole jsem dostal na právnické fakultě a jedním pravojku, jak jsem měl vše za jedna. Bylo to části, že způsobeno tím, že na právnické fakultě učila moje matka. Představa, že mě víme jako protekční dítě, které si jde pro zkoušku, mě poměrně frustrovala, to byl první důvod, druhý důvod, že mě to skutečně zajímalo. Takže jsem dostal jednou dvojku, bylo to s předmětu finance bankovnictví úvěr. Což vnímám, že to je povýznamnou křivdu. Protože to byl písemný test, já jsem viděl víc, než na co jsem tady, když jsem to viděl.
takže na otázku například, jestli šéf je přeobrněný ten papír, co měl mě odpovědět, protože samozřejmě šéf je ze zákona přeobrněný ten papír, zásadně se převádí v opise, no všem existuje, a šéfy, které jsou přeobrněné, pouze cesí, že jsme mohli postoupit u hra. A nevěděl jsem na to, no tak to probíhá. Já jsem, pak jsem ještě studoval politologii, kromě právnické fakulty. Já jsem dostal do komisí na bakárnu. Jsme to měl času. Já jsem obojí vlátky. V zásadě to, že jsem toto provozoval, a kromě toho jsem poměrně velmi drze, když jsem čtvrtého ročníku publikoval své relativně agresivní názory v právnických časopisech, myslím, že jsem kritizoval tehdejší autority, poměrně bez respektu. A bylo to způsobeno tím, že jsem měl autentický zájem o to, co jsem studoval. A u toho jsem ještě pracoval v advokátní kanceláři, tak to způsobilo to, že jsem mohl ve věku 24 let nastoupit do JNP na první poradě zaujmout nějakou pozvánkou. A díky tomu se dostal do představenstva investičního fondu. Tam se mi podařilo vyhrát soudní spor 80 milionů korun, což tehdy činilo asi čtvrtinu vlastního kapitálu JNT. A tím se otevřela má cesta k úspěchu. Tím odpovídám zároveň na téma rodičů. Já pocházím z rodiny, která měla dobré společenské intelektuální zázemí, takže v tomto smyslu jsem měl výhodu. Nemusel jsem se propracovávat některým věcem sám, ale byli jste měli doma naservírování. Nicméně pracovní kariéra už se odehrávala bez přímé účasti rodičů. Ale rozhodně jejich atmosféra, kterou utvořili, byla taková, že se ode mě očekávalo, že budeme na narození, očekávalo se, že budeme na vysokou školu a byl v nás připravovný zájem věci. Takže nesporně to mě je velkou výhodu v tomto smyslu jsem měl. Pokud se týká prvních peněz, tak já jsem do JNT nastoupil za 22 tisíc bruto a první milion jsem udělal JNT. Upřímně si myslím, že mi to trvalo asi 7 měsíců. Pravdou je, že když jsem viděl po té, co jsem našel, možná 7 měsíců. Ale bylo to tím vyhráním soudním sporem. Bylo těch 80 milionů. Tak jsme vyhráli soudní spor, pak jsme zavřeli dohodu na hodnání, na základě které nám přišlo těch 80 milionů korun, a to byl velký úspěch, takže se dostala odměna. No, nastím. Já jsem jedna z věcí, která si strašně vážím, já když můžu, tak zatím dokážu spát fakt dobře. Takže jsou někdy nastím třeba 5 hodin, nebo 5,5 hodin, ale když mám prostor, tak já dokážu spát třeba do poledne, to znamená do poledne. Do 12 hodin. Není to zde. Takže já o víkendu záleží spíš na tom, kdy jdu spát, tam jsem trošku horší. Ale pokud nejsem horší, tak jdu spát třeba do hodiny, já skutečně dokážu spát 10 hodin. Pokud jdu spát ve 4, samozřejmě se ho rozdíl, tak jdu trošku horší. Já jsem se na to vlastně snažil říct, to byly ty poznámky, co jsem říkal. Samozřejmě nebyly ve zjištěné podobě, protože musel říct to každého konkrétního z vás. A skutečně záleží taky na tom, co chcete. Protože je třeba vidět jednu věc, že způsob fungování mě a mých nejbližších kolegů, se kterými jsem skutečně dohromady 10 až 15 let, jsem starší než 16, tak je sice neuvěřitelně zábavný, protože vlastně nesmí říkat. Protože to takový vlastně i je, i není. Ale to, co my děláme a jak budujeme firmu, je vlastně
pohledu subjektivního vnímání jedna velká strategická hra. A ve chvíli, kdy hrajete s lidmi, se kterými si extrémně dobře rozumíte a se kterými si věříte, tak je to samozřejmě skutečná zábava. Na druhou stranu, když říkám, že to je hra, tak mi říkám jednu polovinu té věci. Druhá polovina té věci je, že samozřejmě v té pozici, ve které jste, tak máte obrovskou odpovědnost za spoustu věcí. Máte odpovědnost za 20 000 zaměstnanců a máte odpovědnost za to, jestli funguje rozvod politických důležitých médií. Máte odpovědnost za to, jestli na Ukrajině se proti to pravdí plně nebo nepravdí plně, což rozhoduje o životě a ekonomickém úspěchu jedné poměrně zdevastované země. To jsou věci, které nepodceňuju a vím o nich. A reální pocit, kdybyste byli u nás, z toho, jak fungujeme, tak uvidíte, že to je to, co jsem říkal. Druhou věcí je, že ona nás ta hra samozřejmě částečně požírá. Takže já v principu přes týden nemám žádný volný čas. Což taky není něco, o co mě musíte stát. Na druhou stranu, teď už mám volné výsledky, nedělalo to. Volné neznamená, že nepracuji ve smyslu, že neodpovídám na desítky různých zpráv. Což mě nevadí, ale mohu být, kde chci na světě, dostat se tam komfortním způsobem, vybrat přesně v tom pokoji, který mám já, být přesně to, co mě chutná, být přesně to, co chci. Ale jsou to obě ty části. Takže pokud se zítra úspěšně vrátím z jednání v Paříže, nestanu se tou částí zajímavějšího mění, tak poletím do Říma do mého oblíbeného hotelu Hustler a večer si dám večeři v mé super oblíbené restaurace Nino, kde si dám bílé níže, že rozumím ten oblíbenější díl, jedné ze dvou variací a dám si k tomu jednu ze dvou nebo tří oblíbených fází červeného, které se samozřejmě nechutně dá. Ale pak to začne pondělí ráno a do pátku na místě. Teď je otázka, jestli tento popis vám připadá atraktivní nebo ne. Pokud ano, tak musíte být podržit oboru, který děláte. Musíte se snažit být rozumně open-minded a snažit se ideálně, nebo pokusit se být schopný o vlastní vývoj, což je strašně těžké. Spousta lidí není schopná vědomě ovlivňovat svůj vývoj. Nějak ovlivňují, nebo nějak vyvíjí, ale nejsou schopní reálně osobnostně který z projevu nejsou schopni to vyvíjet, lepší je mít schopnost to vyvíjet a umět vyřídit a vnímat podniky, které dostáváte. No a pak jsem se přihlásil do nějaké dobré firmy a přesvědčit o svých kvalitách. Okamžitě přijde velké množství práce, relativně okamžitě přijdou poměrně zajímavé peníze a s postupem času přijdou pozice, které jsou velmi atraktivní. Ale otázka je, jestli vám to připadá neprodrá volba, protože zároveň můžete žít mnohem klidnější život, můžete mít mnohem víc času na svou rodinu, na své děti, na své domy. Pokud máte nejraději, přemýšlím, tak já řeknu třeba, já doufám, že nic nezapomenu, já řeknu třeba 4, jo? Egyptian Snowhead, Nesmrtelnost, Rejma sezóna a asi bych tam měl ve společenskou smlouvu s těma sahocem. Což je kniha, která z nimi stejně interpretovala, její reálný dosah je 40 stran, relativně většími písmeny, možná 50. Ale pokud jste schopni vnímat, co píše, tak je to základní popis hodnot liberální společnosti, což je bohužel něco, co se dnes ztrácí a vede situací, jako jsme právě prožili teď v oblasti praktické krize. Kdy to už začíná? S Petrem Kramerem jsem odpovím stručně. S Petrem Kramerem jsem aktuálně v kontaktu poměrně velmi často a nechci jenom víc mluvit, protože to je člověk, který si vydá své soukromí. A je to člověk, kterého si definitivně vážím a který si respektuje.
si to má to naprosto přesně, že jsem koupil Spartu. Byl to soubor několika rozhodnutí, měl několik základních pilířů. Za prvé, já jsem byl přesvědčen, že dokážeme Spartu řídit nákladově mnohem lépe, než dokázal náš předseda Pelta, což se potvrdilo. A vítěz jsem vypočetl, že pokud Sparta na tom třikrát zatekl postoupí do Ligy mistrů, tak sice bude dokonce generovat dostatečně vešlou na vrácení úroku, což se nepotvrdilo. Nepostoupil. Takže první a druhou sezónu ano a pořádný. V podstatě, kdyby nepřišla reforma UEFA, kterou přinesl Michel Platini, tak bychom pravděpodobně byli odsouzený nepostupům dlouhodobě. Reforma, která zavedla jiný způsob kvalifikace, tam byla druhou šanci, mě vyzerovala odmítáno. Uvidíme, že jsou to tradicí přestaneme. Třetí bod mého rozhodování spočíval v tom, že jsem byl přesvědčen o tom, že nemovitosti vedle Sparty představují pro budoucna poměrně lukrativní a zajímavou hodnotu a do jisté míry pokrývají zvýšené riziko sportovního úspěchu, což se dá, se ukáže jako pravda. A čtvrtý pilíř úvahy byl v tom, že jsem měl pocit, že z pohledu GMT je investitor Sparty smysluplná, protože povede ke zvýšení vědomí značky GMT a bude to vlastně velmi efektivní díky a nástroj. A všechny tyto čtyři důvody jsem si racionálně vytvořil, protože jsem chtěl, abych to Spartu koupil. A myslím, že to úplně hloupě nezní. Dá fakt samozřejmě, že to je absolutní. Jak já jsem neuměl odpovědět na ten test, takže z toho jsem si tam studuje, tak jako nejlepší, nejdůležitější, to je taková pomalá exaktní kategorie. Z pracovního hlediska bylo určitě nejdůležitějším rozhodnutím nastoupit do GMT. A na druhém místě pravděpodobně moje přesvědčení, které jsem vytvořil, mě překvapuje jako relativní mladý právník, a to je, že v roce 2001 má v České republice velký smysl se věnovat akvizicím firem. Mnohem větší, než se snažit usilovat o poradenské mandáty, bude jako rozvíjet další služby na území, respektive v oblasti finančního trhu a M&A. Podařilo se mi tedy přesvědčit zbytek GND, do firmu, kterou jsme rádi oportunisticky jsme nakoupili, která se jmenovala Vulkan, byl to výrobce latexových produktů, včetně kondomů, dokonce více druhů, kterou jsme oportunisticky nakoupili, tak jsme si nechali. Neprodali jsme ji první nabídce a tam jsme se učili, co to znamená řídit firmu. Je to naprosto neuvěřitelné, že v naší míře ignorance v té době, ale byla to doba, kdy nikdo nic neuměl. A snažit se stačovalo na to, abyste dosáhli slušný výsledek. Tak to pokračovalo. Já bych pravdu řekl, že to je negativnější. Já mám pocit, že bohužel to mě ještě čeká, takže samozřejmě to dostane do složitých situací. Nejsložitější situace, se kterými budete konfrontováni, pokud nebudete mít vyslovně smůžu, a pokud nepřijde problém v oblasti zdraví, nebo vyslovně neštěstí, což je samozřejmě před obrovskou zázrakou, tak samozřejmě všechny nejsložitější situace v životě jsou v oblasti vztahu. To bude samozřejmě jiné, to jsou situace, je prostě těžké si umět poradit, tak je těžké se rozhodnout, tam člověk toho velmi jednoduše poměrně hodně pokazí. A některé si věci vidíte až teď.
nejvíc oblazující z těchto pro všechny. Jirka Skalá. Jirka Skalá opakovaně ostatně nedostával příležitost, to bylo naprosto nutné. A když šel působit někam jinam, on byl na hostování, protože je úplně malý hráč, byl na hostování v několika klubech. A dokud fungoval v tom režimu hostování, tak se neprosazoval. Mladá Boleslav byla pro něj správná volba. A pokud by tam Jirka Skalá nepřešel, tak by velmi pravděpodobně dnes nebyl v reprezentaci, kdybyste mi nepadli tuto otázku. Já myslím, že vzhledem k tomu, že v aktuální době to skutečně nepůsobilo tak, že by ten Jirku Skalá stavěl, jak se staví party, tak rozhodnutí, abychom ho dali do Mladé Boleslavy, bylo správné. Navíc Sparta má pokud na dalším přestupu, takže se dokonce domnívám, že konečně na tom pravděpodobně vydáme, pokud Jirka skutečně odejde. Já za sebe nejsem přesvědčený, že to je ten správný krok. Když se tak ptáte, tak neexistuje cena. To je fakt, že nemůžete nikdy střelit. Jsem se položil úplně jinak pro otázku. Ta otázka, která je důležitá, a je to otázka, kterou se s mimořádnou intenzitou zabýváme. A odpověď na ní je taková, že chceme poměrně masivně růst na vybraných trzích v oblasti klasických zdrojů. V zásadě sázíme na fyziku. Je to tak, že já teď přemýšlím také v technické úrovni, tak zkusím říct takový takový poznám. Často... Je to lepší, ale nevím, co pořád ještě správně. První všeobecná poznámka je, že v některých případech jsou trendy, společenské ekonomické trendy podceňovány a v některých případech jsou přeceňovány. Jít zadem a sledovat trend je vždycky chyba. Musíte se snažit si utvořit vlastní názor, který je pokud možno založen na maximum faktů a ne sdílet všeobecný pocit davu, být sofistikovaného davu. Pravdou je, že naše strategie v oblasti klasické energetiky je velmi netypická. Mimo jiné viděl jsem vynikající seriál, který bych vám doporučil, jmenuje se Muži, kteří vybudovali Ameriku. A je to velmi zjednodušený příběh o několika ikonách amerického kapitalismu. A v zásadě klíčový takový z toho je, že všichni vydělali na odvětví, které byly spojené, odvětví, které byla spojená s silnou inovací. A která do kterých oni investovali v nějakém počátku vývoje elektřina, využívání oceli postavení, čili ropa. Nejdříve prospracování petrolem a benzínu. My v EPH chceme vydělávat na investicích do umírajících odvětví, protože si myslíme, že budou umírat mnohem pomaleji než je všeobecný konsenzus. Uvidíme, jestli tato novátorská strategie povede výsledkům, které očekáváme. Nicméně snažíme se velmi pravšitě měřit rizika tak, aby nevedla výsledkům, které dokážu příliš nepřijde. Druhá poznámka k tomuto tématu je, že v Německu, které je lídrem v oblasti obnovitelných zdrojů, se německá politická reprezentace a veřejnost vyjadřuje negativně o zdrojích, které vyrábí 70% elektrické energie, kterou každý den potřebují, respektive ne každý, ale v průměru. Ve chvíli, kdy máte negativní pohled a nejraději byste odstavili zdroje, které zajišťují 70% spotřeby elektřiny, což se nerovná sice návratu do pravěku, ale rovná se to přibližně návratu o 40 let zpět, tak máte někde chybu v úvaze. A právě o fyzikální logiku se opírá na investicích do některých zdrojů.
na výrobu, chtěli bychom růst ve Velké Británii, chtěli bychom růst v Itálii, za přesně definovaných podmínek v Německu, máme zájem o vstup do slovenských elektrárny. Pokud bude naše vize úspěšná, tak EPH bude v horizontu 1 až 2 let čtvrtý až třetí největší výrobce elektrické energie v Evropě. Pokud do baterie mají jednu vlastnost, která je poměrně šokuje ta data o bateriích jako takový. Protože baterie elektrickou energii nevyrábí, baterie elektrickou energii skladují. 1 MWh elektrické energie, vyrobená z klasického zdroje, obchodovaná dnes na české burze, stojí asi 27,50 €. Je to elektřina, kterou když si dnes koupíte, tak víte, že tu megawatthodinu dostanete, respektive tu 1 MW výkonu, který si můžete koupit na měsíc, na rok, na půl roku, na 3 měsíce. Takže ji dostanete od 0,0 času, na který si kupujete, do 0,0 konce dne času, na který si kupujete, přes ten pásmu. Když budu chtít, tak si za 27,50 € koupím na příští rok elektřinu v Německu a dostanu ji od 1.1.00 do 31.12.2016 v konce dne v přesně stanoveném pásmu. Stojí mi 27,50 €. Baterie by pravděpodobně měly skladovat především elektrickou energii vyrobenou z větru a ze slunce. Stávající garantovaná výkupní cena pro vítr, který je nejlevnějším obnovitelným zdrojem, je přibližně 2 200 Kč. Přičemž baterie, která představuje možnost tento vítr skladovat, znamená další významný náklad. Takže pouze to, ta věc, která vyrobí elektřinu, kterou následně musíte skladovat baterii, stojí, řekněme, 80 €. K tomu potřebuji baterii, která je velmi drahá a není dostatečně funkční. Nemám přesný odhad, ale garantuju vám, že ta cena nebude pod 250 €. Využitím tohoto sofistikovaného systému dosáhnete stejného efektu jako nákupem elektřiny na ryžské burze za 27,50 na příští rok. Jednoho dne dosáhnete toho efektu. Ne dnes. Jednoho dne. Města baterie neexistuje. Reální účet za obnovitelné zdroje je neskonale vyšší, než jak se zdá. V Německu, kde obnovitelné zdroje představují 27-28% výroby elektrické energie, představuje účet pro obnovitelné zdroje za obyvatelstvo polovinu celkového účtu elektrické energie. A nepočítám, a nejsou tam zapuštěny, další skryté náklady na distribuci a přenos. Energetika založená pouze na obnovitelných zdrojích není dnes realitou dne. A skutečné náklady proti dnešní realitě klasické energetiky na obnovitelné zdroje jsou mnohem více než 10-násobně. Konec konců, pokud se podíváme na některé konkrétní trhy, například v Itálii, je celková dotace na obnovitelné zdroje 12 miliard € a náklady na kapacitní trh, které by dokázaly plně vyzálohovat výrobu elektrické energie a samozřejmě pokryt tu část toho obnovitelné zdroje domní výroby, se pohybují přibližně na úrovni 1,9 MW. Obnovitelné zdroje jsou zkrátka strašně drahé, což neznamená, že jejich podíl na výrobě nebude narůstat. Ale dnes nejsme v situaci, kdy to je technologicky, fyzikálně možné, není to možné ani komerčně. Já se omlouvám kolegovi ve čtvrté v řadě, já se na vás se překoukám, já nejsem homosexuál, ale jste se rovně podobně jenom vrátil. Je to věta, která je poměrně těžké rozumět ve chvíli, kdy máte za sebou konkrétní zkušenost.
Samozřejmě to souvisí s tím, jakým způsobem řídíte danou firmu, ale ve chvíli, kdy nemáte absolutní plnou osobní kapacitu k řízení nějaké firmy, tak co potřebujete? Tak potřebujete mít v čele firmy někoho, komu věříte a komu rozumíte. Věříte, že vás nepodvede, neokrade a rozumíte proto, abyste chápal, co jsou jeho silné stránky, kde potřebuje pomoc, které rozhodnutí můžete nechat na něm a ve kterém potřebuje nutně asistenci. Můžete se podívat na pokusy mnoha českých miliardářů najmout profesionální management do svých struktur. Profesionální management s dobrým kvůli víte. Nerad bych někomu přivěděl, ale nejsem si jistý, že to kdekoliv vedlo výsledku. Na druhou stranu samozřejmě ve firmě nemůže být někdo jenom proto, že je váš kamarád, respektive to se může stát, ale pak ta pozice tomu musí odpovídat. Pokud je konkrétně o EPH, tak my se v EPH stáváme přáteli po té, co k nám někdo nastoupí, ale samozřejmě jsou i případy, to je případ i patrně narážky na Spartu, kde za kvůli motelou jsem se stal kamarádem poté, co tam působil s Adamem Kotary, který jsem si znal předtím. A chtěl jsem říct, že existoval ten opačný případ, někoho, koho znáte, a o tom jste přesvědčen, že splňuje podmínky a nároky na výkon té funkce, tak jeho zkrátka tím zkrátka tu funkci nabídnete. Jinou věcí je, že na osobní vztah, ať je jakékoliv intenzitu, nemůžete řešení pracovních věcí se nemůžete ohlížet, respektive můžete se ohlížet jenom ve velmi malé míře na historické zásluhy, ano, na toleranci vůči určitým typům chyb, ano, ale s promítnutím do určitý postavení toho člověka v té struktuře. Nemůžete ustupovat ve firmě osobním vztahu, pokud proto není nějaký absolutně racionální důvod, prostě v řízení firmy musíte být racionální. Na druhou stranu, musíte umět i svoje kolegy podpořit. Takže zažil jsem situaci, kdy jsme měli kolegu v těžké situaci a dostal se osobní a vždycky do těžké situace neperformoval a vydržel jsem poměrně velmi dlouho, protože jsme na tom. Takže je to vždycky nějaká kombinace, ale ve chvíli vidíte, rozhodně se nemůže stát, že někoho držíte, protože to je váš kamarád, můžete někoho držet, protože si to z jiného důvodu zaslouží, ale musíte přijmout taková opatření, aby nepáchala škody. Takže to, že někdo kamarád neznamená, že podlehá jinému druhu zacházení. Existují ještě dvě oblasti, kam jsme připraveni investovat. Jednou je oblast zpracování ropy. Přestože se domnívám, že trend spotřeby pohonných hmot bude samozřejmě negativní. Ve výhledu nesporně. Do výhledu mě, protože je to naprosto jiné, je to mě na výměně stáří vozového parku je asi 15 let. A ten technologický posun byl obrovský. Vlastně spotřeby. Ale protože GNT už má investici v Unipetrolu, a protože máme některé dohody v této věci, tak jsme připraveni, pokud bude třeba se oblasti zpracování ropy věnovat. A ještě jedna oblast, která nám zajímá, tak je oblast železniční dopravy. Já pevně doufám, že žádnou další už nepřijdeme. A budeme se snažit spíše růst oblasti, ve kterých nezpůsobíme. Čím samozřejmě hlavní jsou EPH, je velmi silná báze infrastrukturních aktiv, které vytváří absolutní většinu našeho zisku a jsou v pohledu výkonnosti velmi stabilní. Já upřímně nevím, já jsem nevěděl ani tehdy. Já jsem se dostal na několik vysokých škol a jsem vlastně hrozně váhal, jestli mám jít na VŠE nebo na tu kombinaci politologie právo, protože já jsem zadán, politologie právo jsem mohl studovat jinak.
Vešel, bych šel do Prahy. A nakonec rozhodlo to, že jsem se vlastně dostal na obor, o kterém jsem nebyl úplně přesvědčen, asi, že dostal na veřejné vztahy. A já jsem prostě na poslední chvíli musel rozhodnout, že půjdu tomu brněnskou cestou. Myslím si, že to není fatálně důležité. Práva mají jednu výhodu, práva vám dají knowledge. Takže to, o čem jsem mluvil na začátku, takže pokud studujete, musím asi zájem o věc, tak končíte to někdo, kdo umí něco namínout. Na druhou stranu, to, co dělám, tak samozřejmě už profesi právníka příliš nepovídá, protože to ještě použiju. To vlastně, jako není to, asi myslím, tak to přijme. Kdybych dnes měl na někomu radit, a vám už nevím, že byste toho. Kdybych měl dnes někomu radit, tak bych se snažil se dopídit toho, co vlastně chce. Co vlastně chce. Co bych ale určitě řekl, takže je užitečné se dostat do nějakou stáli zahraniční. Pro mě to. Takže je něco, co vám můžu doporučit, a dokonce myslím, že už to z formátu povinně, nebo téměř povinně. Pokud ne, tak to doporučuji jednoduše. To je důležitá věc, jak z pohledu poznání jiného prostředí a kultury, tak z pohledu toho, že se zkrátka ocitnete v jiném kontextu a trošku jinak tam prožíváte věci, tak má to ještě smysl. A to docela podívají sami. Já tady to nemůžu odpovědět. Samozřejmě to dobře vím, ale nemohu odpovědět. Podplácíme, ale nebudu říkat, že jsem v životě nikdy nikoho nevyplatil. Pamatuju si na několik revizorů. Dokonce policisty, a bylo to dávno, bylo tam načeno. Při dopravní nehodě. Šálu z party. Mějte pánovci. Spartě věnuju menšinu času. Mám na docelku konverzaci s ředitelem a sportovým ředitelem, takže v tom posledním jsem v kontaktu denně a vím, co se ve Spartě děje. Například znám podmínky, ve kterých za dva kvata prodlouží smlouvu, což je vyzvedená dnes, ale je to formou účastí na této platformě komunikační, jinak je to poměrně málo času. A samozřejmě vidím, že jsem viděl vždycky všechny zápasy a buď na živo nebo na záznam, tak i vidím, jak to řeší. Jinak samozřejmě pro mě hlavní, absolutně hlavní, je to PH. Současně ale jistou míru času věnuji i dalším investicím, když se to ten poměr se mění. Naše další důležitá cena investice se v podstatě nezřízené povrváčkem další z těch nejbližších kolegů, který se toho udělal nedávno, asi před třemi lety, a má na to silné výsledky, že jsem soudil, že moje přítomnost může být spíš na škodu, než na prospěch. A teď sleduju, relativně se snažím sledovat naše investice do médií, protože to je nová oblast, tak chci pochopit. A poté, co proběhne akvizice modu, tak budu muset víc chápat i oblast e-shopu, protože expozice začíná být významnější. Jaký máte návrh na prezidenta Romana? Takže abych nebyl, aby ten volič prezidenta Zemana samozřejmě
silná orientace na východ, která může do jistých okolností relativizovat naše zařazení do západních struktur, což už se jednou konkrétně po druhé světové válce ukázalo jako fatální chyba. A projevování sympatie tímto směrem může vést k tomu, že pokud je už v kritické situaci a dělá někde persa na hranice, tak bude jednodušší na persní půdě, když bychom si představili. Ale současně třeba říct, že Miloš Zeman je odvážný a konzistentní politik. Takže přesto, že já nebudu patřit mezi jeho největší fanoušky, tak za odvahu a konzistenci si respekt zaslouží, je konzistentní v tom smyslu, že je schopen formovat a mít vlastní a relativně pevné názory na okolní dění. A není to zoufalá třtina ve větru klácí, tak co dělá ta třtina? Ona se plátí, plátící se. Podle proudu ideologických větrů ASL. Což je něco, co se bohužel v relativně rozvinutých zemích rozmáhá. A následky ještě vidíme. Já jsem si úplně musel něco obětovat, tak hrozně nepřipadám. Mám tady asi teď 20 zábava. Ale pokud někde si tím hobitek, tak ten je jasný. Já mám syna, který má 7 let, čau myši. A přesně jenom jiný. To je jednoduché. Pokud je něco nápad, tak to je nápad. Vidím ho některý týden hobitek vypořádat, ale předtím jenom tady ještě nevím, protože je mnoha jak spíš. A zase, když on stává, tak já spím. Takže ta investice do e-shopu. Tak já pokud odpovím nejsprávněji, nejautentičtěji, jak je to možné, tak se nám zdálo, že je rozumné přibližně tento objem peněz investovat do sektoru, který se může stát v jistém smyslu a stává se jakousi sociální ekonomickou infrastrukturou. Prostě je to nástroj pro distribuování. Tak
Danovi, že nám na přednášku přišel a že to s námi absolvoval. Děkuji za pozvání a doufám, že...